Dobrý den. Dneska si budeme povídat o odporech. Odpor vypočítáme z rezistivity materiálu, délky vodiče a průřezu vodiče. Odpor měříme v ohmech. Písmenem ρ značíme rezistivitu, tedy z jakého materiálu je daný vodič. Rezistivitu najdeme v tabulkách pro měď, pro hliník, železo a tak dále. L je délka vodiče v metrech. A S je průřez vodiče v milimetrech čtverečních. Odpory mohou mít různou velikost. Máme malé a velké. Velikost odporu se označuje kódy, kde místo desetinné čárky máme první písmenko předpony. Kilo, ohm, mega, ohm a tak dále. Je-li odpor velmi malý, potom místo písmen a číslic používáme čárkový kód. Odpory se používají jak v elektronických obvodech, tak v silových obvodech. Na odporu můžeme změřit závislost napětí na proudu. Říkáme tomu voltamperová charakteristika. Na Xovou osu si vyneseme tedy napětí ve voltech. Na Yovou osu si vyneseme proud v ampérech. Budeme měřit. Na zdroji nastavíme napětí 1 V. A odečteme proud 1 desetina ampéry. Takže napětí je 1 V, proud je 1 desetina ampéry. Vidíme tento bod. Na zdroji nastavíme 2 V. Proud nám vychází 2 desetiny ampéry. Vychází nám tento bod. Na zdroji nastavíme
3 volty. Vyjde nám proud 0,3 ampéry. Na zdroji nastavíme 4 volty. A proud nám vychází 0,4 ampéry. Vidíme, že voltamperová charakteristika vlastně tvoří přímku. Říkáme, že je lineární a můžeme tedy odpor vypočítat jako napětí děleno proudem. Tomuto vztahu říkáme Ohmův zákon.